Jako další nám bude startovat Adéla Tomášková s koníkem Sympatika, připraví se Gabriela Hlaváčková, kvaliže. Sympatikou, dokončili parkour sice bez trestných bodů, ale bohužel dva trestné body za překročený čas, který byl 64. Bylo to super, jsou to nějaké zkušenosti, jenom škoda těch trestných za čas, ale no, skákala skvěle, byla jako ochotná všechno a jako bylo to dobrý, no. Můžu říct, že Adélka projela parkour tak, jak jsme si řekli, to znamená na jistotu, v klidu, v pravidelném tempu. Mrzí nás dvě ženy za bod, ale jsou to první závody a Adélka jako byla jsou spokojená. Aspoň si to myslím. Takže budeme pokračovat.